Čau. Lidi, já jsem u New York videa a dneska nevím, že to asi úplně nečekali, ale po mega dlouhý době je tady další reakce na trailer. Je to třeba asi půl roku, možná i víc. Možná, nevím, jak dlouho to je, ale po strašně dlouhý době to tady reakce na trailer k nějakému filmu, a to sice na Transformers. Transformers, nevím, co je za díl, myslím, že to má být asi nějaký spin-off. Transformers, Transformers, probuzení monster. My si to dáme v klasickém americkém dubbingu, nejsem tady. Takže druhý trailer. Je to tady třeba s klukama. Ne? Jo? Tady s dubbingem to nechci. To nechci. Tak nechci. To tady dáme asi s klasickým originálním znění. Tak jdem na to. Moment. Koukám, jak tady vidět. Počkej. Ale jo, jde to vidět asi dobře. Já to vrátím a zase vrátím. A jdeme na to. Tady jsem trailer, jsem ještě neviděl do toho. Aha. Optimus. A nebo to je další díl? Jo, tak to je asi další díl, to mám blbý. Porsche. Change of it, Vicky. Asi je, co? Asi to je sami Vicky z prvních třech dílů. Mám to být na nový style. Transformers Rise of the Beasts. Kámo, jakoby trailer dobrý, ale ty vole... Čekal jsem něco víc, ty vole. Čekal jsem fakt jako něco víc. A jako... Skoro nejčeho update, na Minecraftu. Čekal jsem něco víc. Upřímně čekal jsem něco daleko lepšího. A jasně, je to první teaser. Má to nalákat hlavně lidi, jo? Ale ty vole... Skoro nic mi to jako... Já skoro nic necítím tady u toho traileru, když se na to kouknu. Tak sice, jo, jsou tam nějaký wow efekty. Je tam, nejspíš tam je zase vytvěky, no počkej, já si to vygooglím, jestli je to vygooglím. Počkej. To prdělá, počkej, tam nic. For... To je Rise of the Beast.
obsazení. Aha, to asi není, to není ve cviky, podle mě asi. A to není ve cviky. Dobrý, sorry, já jsem se trochu zasek. No a děláš si prdě. To zprajmo. Helena. Obsazení, pojď. No a nevím, kdo to je. To bude zase asi nějaká nová postava, jako reálně to se mnou skoro nic nedělá. Ten trailer, jako by ne. Budu vám kecat, ale teď. Zase se budu muset všechny vždycky. Ale fakt to se mu skoro nic nedělá. Zase, jo, je hezky, že tady máme zpátky Transformers, že tady máme zpátky Jesus značku, ale Optimus je skvělý, jako vždycky, ale jak to se mu tak nějak moc ani nedělá, ty vole. A těchto jsem fakt jako víc. Každopádně na to do kina půjdu, logicky. Už jenom kvůli tomu, že to jsou Transformers, se pětku pak nesnáším a čtyřku, ale na tohle půjdu klidně v pohodě úplně. Čistým štítem, ale nevím. Nepůsobí to na mě nějak, jako, že bych to musel vidět, ale půjdu na to do kina logicky, protože prostě chci, ale nepůsobí to na mě, jako, že to je nějaká věc, kterou nutně potřebuji vidět. Uvidím to třeba tak druhý týden. Můžu se na to tak druhý týden, až to bude v kině. Asi tak vám to řeknu. Tak jo, tohle je asi pro dnešní video všechno. Mně se tady co video líbilo, pokud to můžete dát like, můžete dát pode mnou odběr. Napište mi do komentářů, jaký je váš názor na tuhle reakci a i na ten trailer a tak. Tak jo, mějte se a čus.